Všechny tady zdravím na dnešní mikulářské besedě s Nadílkou. Ještě jedenkrát vás srdečně vítám a zdravím mezi námi a vítám starostu města, pana inženýra Jana Šimčíka. Že my se zde scházíme bez rozdílu, jestli jsou to horní, dolní, domácí, přespolní a nevadí nám ani pražáci s vltavskou krví. Hlavně že je zde atmosféra lidské pospolitosti, lásky, kamarádství a že si zde ze sebe dokážeme někdy udělat srandu bez urážky a zloby, což patří a je taky smyslem našich besed na tvrzi. Samozřejmě opět patří velké díky městu za to, že nám na tvrzi umožňuje bezplatně se scházet. A jako vděk jsme se snažili oživit nebo obnovit staré tradice jako pochovávání basy, krojový ples, vinobraní. Neměli bychom směřovat svoji činnost jen pro sebe, což patří i našemu bratrskému mužskému sboru, piveckému sboru, a jedná se o pomoc ve městě propagovat a taky svoji účastí podpořit jiné kulturní akce, které se ve městě odbývají. A to nejen propagací zde, ale taky i osobním stykem a účastí na těchto velmi krásných a kulturních zážitcích. Je to o nás, o senioroch. Je toho hodně slov, my jsme zjistili, že by se to dalo aj zpívat, a jsme na to našli melódium. Ale bylo by to dlouho, tak vám to tady Maňa Přiváková poví. A určitě, dávajte pozor, určitě sam nekerejte i verzi, aj vy poznáte. Píseň pokročilých penzistů. Napijme sa vínka zvolna, než přejdeme na vodu. Sešli jsme sa spolu znova z seniorských důvodů. Zkoumáme a konstatujem, ač je nám to nemilo. Za ty roky, co se známe, jak hodně se změnilo. Tomu vzali slepák, žlučník a ty zase dělohu. Ti tři chytli na ledviny, pět jich pajdá na nohu. Máme brýle, nejmín dvoje, z porcelánu protézu, v uších vatu, v kyčlích nerez, na zápěstí ortézu. Nechceme už šperky, prachy, nechceme už akcie. Mřeli bychom asi strachy, že nás někdo zabije. Asi už fakt nejsme mladí, přemáhá nás únava. Když skleroza hodně řádí, depka s námi zamává. Přibyla nám kila, vrásky a ubyly radosti. Prořídly nám zuby, vlásky, došlo už i na kosti. Sedíme už doma klidně, prostě jak kus pařezu. Svaly měknou, páteř tuhne, radši nikam nelezu. Nebudem si večer kazit, zvolejme jak jeden muž. Nestrácejme klid
a humor, nezoufejme, bude hůř. Víme dobře, nepomůže naříkat a bědovat. Ještě přece zbylo hodně, z čeho se zradovat. Ještě jsme tu, ještě žijem, hřejem se na sluníčku, rádi jíme, rádi pijem a zpíváme písničku.